Připadl mi čestný úkol, abych vás pozdravil jako první posluchače, vlastně jako první diváky Československé televize. Přeji vám příjemnou podívanou a příjemný poslech a dovolte, abych při této příležitosti vám představil umělecké spolupracovníky Československé televize, kteří budou dnešní program doprovázet. Božena Obrová, kterou znáte z filmu Nevíte o bytě, Katka a Únos. Bohumil Švarc, člen divadla Československé armády. Milí přátelé, dovolte, abych uvedl první program našeho dnešního vysílání. Tenhle Harpagon, Kakra Holte, to je šlakovitá úloha. Už jsem hrál lecjaké, snadné i těžké. Súdružky a súdruhovia, vážení priatelia, dovolte, aby som vás jménem Československého rozhlasového výboru čo najsrdečnejšie privítal pri príležitosti zahájenia skúšobného televízneho prenosu. Jestliže dnes môžeme započať skúšobné vysielanie, ďakujeme predovšetkým za túto radostnú skutočnosť našej komunistickej strane Československa, našej vláde, osobne nezapomenutelnému a nám všetkým drahému Klementu Gottwaldovi a jeho najbližšiemu spolupracovníkovi a následovníkovi prezidentovi republiky, súdruhovi Antonínovi Zápotockému, ktorí od prvopočiatku mali veľký záujem na tom, aby sa s televíznym vysielaním u nás čím skôr započalo. Veľkú pomoc pri výstavbe Československej televízii poskytli nám sovietskí vedci a technici, ktorí ochotne zoznamovali našich technikov s vysokou úrovňou sovětské sdělovací techniky, umožňovali, aby se naši technici prakticky oboznámili so sovětskou televizí. Po dobu zkušobného vysílání, která potrvá asi 6 měsíců, budeme vysílat dvakrát až třikrát v týždni, a to vždy večer do 21. hodiny. Úkoly jsou velké. Stojí před námi ještě mnoho problémů, ale jsou krásně i naše perspektivy. Postavit našu televizi do služeb výstavby naší krásné vlasti a postavit ji do prvých radů bojovníků za světový mír.